Zdravím všechny, mé jméno Hendis, já si dám další videa. Dneska si otevřeme Overwatchí blindboxy. Jako všichni ostatní máte k dostání na blindbox.cz. A dávám to na druhý kanál z toho důvodu, že hej, občas se mě takhle naskytnou nějaký bonusový blindboxy a tak to prostě mrsknu takhle na vedlejší kanál. Takže si jich tady dneska pár otevřeme. A jdeme na to, hej, začneme rovnou prvním, ať to nezdržujem. 10 minut už mi smrdí, už nechci vidět 10 minut videa. A kde to mám otevřít třeba? Halo? Tak třeba tady, hej. A je tam... Cože? Cože? Bastion jak sviň? Tady je třeba epesní. Je to nějaký Omnic Crisis Bastion? Ani tady není vidět, jaká je šance na toho získat, takže... Dobrý, jdeme na další figurku. Já bych prosil pěkně třeba, jo, já jsem vám ani neukázal, jaký tady jsou figurky, jak se to můžete prohlídnout. Jsou tady klasický overwatchářský figurky. By the way, pokud chcete vidět víc figurek takhle blindboxů otevřených, protože těch figurek tady mám, jako, jak můžete vidět, celý pytel, celý pakl, celý boxák. Ale řekl jsem si, že hej, natočím na vedlejší kanál takhle pět figurek a zbytek otevřu na svém Instagramu, na stories, takže sledujte můj Instagram, Hendoslav, když tak to máte v popisku videjka a hej, dejte mi tam follow pro moje co vám bude moc líbit. Každopádně, já jdu na další figurečku, což je... Yeah. Podle siluety to vypadá, že to bude fara. No a je to tak to je třeba epesní jak sviň. Je to fara, že jo? Já jsem teďka zblblý s těma. Yes, je to fara, dobrý. Jackal fara. Dobrý. Takovej. Dobrý. Vybíjí se mi foťák, jak nádherný. Takže šup, šup, čau. Máme tam... Oh. Soldier 76, ale jaký skin to je? Bone Soldier. Tak ten třeba vypadá taky naprosto epesně. Fakt jako geniální. A k tomu asi podstavec... Yes, je k němu podstavec. Tak jdeme na předposlední figurku tohohle Real Quick videa. Bang. A je tam... Lucios. Je tam Lucos. Zajímavý. Pěknej, zajímavý. A když na to tak koukám, tak asi ke všem postavičkám tady budou podstavce, protože poněvadž mají vždycky takovou mega divnou pózu. Jo. Třeba tady prostě má... Čekuj, takhle prostě bruslos, jakoby. Takže jestli to tam půjde, tak to tam... Jestli to tam půjde, tak to tam zacvaknu, hej. Snad do... je dobrý. Dobré, hele. Tak, poslední figurka, protože... Chci si trochu zazdílet Instagram, tak budu socka, hej. Víc tam budete mít... Já tam dám, každý den tam dám jedno třeba, nevím, to je jedno. Poslední tady máme Sombru. To vypadá taky třeba mega dobře. Když ne, je hnusná. To je teda všechno, tady máte figurky, co jsme si dneska otevřeli, hej, Bastion. Potom tato fara, která je třeba mega zajímavá, ale ani se mi nějak moc extra nelíbí, za to ten Soldier je mega pěkný. Lucio, tak ty vo, dready větší jak hlava. Má pěkně vysmátou držku. A jo, a tady ta Sombra. Dobrý, no to bude asi teda všechno. A jak vidíte, tak zbylo tady ještě 6 figurek, tudíž 6 stories, 6 dnů, nebo 6, nevím, prostě 6krát ještě. To uvidíte na stories, takže čekujte můj Instagram, dejte třeba i like na tohle videjko, hej, jestli chcete další bonusový blindbox otevíráníčka. Takže to tady ukončíme, sdílejte, odebírejte, lajkujte, mějte se krásně a čahoj.